Dobrý den. Natáčím video, které se jmenuje vlastně skoro stejně jako předminulé, ale trošku to teda upravím malinko. A musím říci, že vlastně jsem byl překvapený. Minulé video je o ponorce. A tam jsem udělal vlastně to správné, že jsem sloučil do jednoho videa tři významy slova ponorka. Kdežto video o koňování jsem chtěl rozdělit, že jsem si říkal, udělám jedno o koňování, kde se teda napínají lanovky a tahají se různé věci různým způsobem přes mříže a přes záchody a z jednoho baráku na druhej, kde se opravdu na velké vzdálenosti dá propojit něco, co normální člověk nechápe a vůbec mu to není jasný. A říkal jsem si, že to bude jedno video a druhé video udělám o koninách jako takových, to znamená koňování jako o službě, o tom, že jsou lidi, kteří prostě ve vězení nemají vůbec žádné peníze nebo nemají vůbec žádné v uvozovkách postavení nebo nemají žádnou sebeúctu nebo jim nevadí posluhovat druhým nebo jim nevadí, že je druzí zneužívají. A toto video mělo být jako druhé. Ale tím chci říct, video o koninách. Ne o koňování, ale o koninách. Konina je člověk, který prostě posluhuje druhým lidem ve vězení. A tomu se říká taky koňování. A někdo to různě zaměňuje, ale když jsem četl reakci člověka, který mi jako napsal do komentáře, že on se mnou vlastně nesouhlasí nebo že nemám pravdu, že on byl 12 měsíců ve věznici ve Znojmě a tam nic takového neexistovalo, že tam on zná jenom koniny a koňování ne, no tak jsem se nad tím fakt jako usmíval, jak je mým zvykem a jak to někoho občas lobí. A uvědomil jsem si jednu věc, že ano, ono, jestliže někdo je ve Znojmě a je tam rok ve výkonu trestu, no tak on je to takový pionýrský tábor víceméně, jo, prostě Znojmo je... Vždycky to bylo brané jako věznice prostě pro takové lehčí záležitosti, až se tam teda dostal do životní vězeň, kdy se tam dostal Otík Biderman chudák, který tam dorazil místo mě, kdy ministerstvo spravedlnosti nařídilo, že mě mají převést z Rýnovic do Znojma a v tom Znojmě se z toho, řeknu to slušně, podělali a začali vymýšlet všechny možné způsoby, jak tomu zabránit, abych se tam neobjevil. Takže udělali dohodu s generálním ředitelstvím, udělali takový podvod na ministerstvo spravedlnosti a mě místo, aby odvedli do Znojma, tak mě vyložili na Mírově a na tom Mírově jsem trávil nějaký čas s tím, že jsem vlastně na cestě do Znojma a Znojmo posílalo na Mírov své pracovníky, aby tam pátrali potom, jak teda to tam chodí, aby tam jako zjišťovali, jak se se mnou má zacházet, aby zjišťovali, co všechno kolem mě, teda budou muset oni sami ve Znojmě zařídit, zabezpečit. No a takhle se vymlouvali a ubíhali měsíce a měsíce. A já jsem byl stále na eskortě z Rýnovic do Znojma, ale seděl jsem na Mírově. Prostě úsměvné. Takže jenom chci říct, že Znojmo je samozřejmě taková lehčí věznice, kde ti lidé nejsou 24 hodin denně zavřený, prostě jsou otevření, mají tam volný pohyb. To znamená, že tenhle ten člověk, který mi psal, že se mnou nemůže souhlasit, že nemám pravdu, že nic takového neexistuje ve vězení. Ano, to byl někdo, kdo ve vězení vlastně přišel do vězení a nebyl vlastně ve vazbě. Kdyby byl ve vazbě, v uzavřený vazbě, kde by byl zavřený na celé 23 hodin a jenom by ho pustili na hodinu někam do nějakého kolce na vycházku a on by byl zavřený 23 hodin na celé, tak by věděl, co je to koňování. Ale protože on přišel do věznice, která je otevřená, proč by tam lidi koňovali, proč by tam někdy lidi něco stříleli, nějaký šípy a proč by tam natahovali lanovky, když se prostě seberou a jdou do té cely vedle nebo do další cely, prostě protože mají otevřeno. No tak samozřejmě tady v tom případě koňování, o kterým jsem se bavil, o kterým jsem mluvil v předminulém díle, no tak to samozřejmě tenhle ten člověk nemůže znát, ale on mi řekne, že nemám pravdu, že jo? Protože on to ví líp.
on byl ve vězení 12 měsíců, tak on ví všechno. Tím se nechci zase nikoho dotknout vůbec. Jenom vysvětluju můj myšlenkový pochod a mé překvapení nad tím, že někdo, kdo sedí rok ve vězení, neví, co to je koňování a bude mi tvrdit, že nic takového neexistuje. Takže to je vlastně jenom takový zase úvod k tomu, abych vysvětlil tu situaci. Abych vysvětlil to, že některé výrazy, které se ve vězení používají, nemusí úplně korespondovat s tím, co si někteří vězni zažili. No, ale myslím si, že všichni ostatní tomu rozumíte, víte, co říkám. Drtivá většina lidí zná pojem bílý kůň. Bílý kůň, víte všichni, co to je, to byl člověk, který byl použit na nějakou nelegální činnost, který za tu nelegální činnost de facto potom zodpovídal, ale ten organizátor byl mimo, protože bílý kůň se šel někam do jakýkoliv podniku, vzal zboží, podepsal fakturu, kterou měl zaplatit. To byl ten bílý kůň. A ten, kdo to vymyslel, tak ten si vzal ty peníze. Jo, takže to je zase něco jiného. Takže bílý kůň, toho nebudeme do toho plést. Vracíme se ke koninám ve vězení. K tomu, když je někdo konina, když někdo dělá koninu, když někdo je zneužívaný. Takže je to člověk, kterýho prostě většina lidí může beztrestně zneužívat, protože ten člověk si to nechá líbit. Samozřejmě, že jsou lidi, kteří to koňování dělají rádi. Jo? Jsou lidi, kteří s tím nemají problém. Oni prostě jdou a za nějaký úsluhy dostanou zase něco jiného. Jo? Takže kdysi to fungovalo tak, že musel mít vězeň vyčištěné boty. Každý vězeň musel mít prostě, když odcházel z toho baráku, tak musel mít vyčištěné boty. Kdyby neměl, velký problém. To prostě ta buzerace, která existovala, tak prostě boty, to byla jeden ze základů, jako samozřejmě celá ústrojová kázeň. Ty lidi, že by neměl vězeň knoflík někde, no Ježíš Maria, to by vůbec nepřipadalo v úvahu. Něco podobného probíhá dneska v Rýnovicích, kde v Rýnovicích chodí bachař a ne, ten je nepříčetnej a hlídá to, jestli má člověk zapnutý poslední knoflíček nebo nemá zapnutý knoflíček, no prostě směšný, jo. Ale tak to je prostě vězeňství. Takže dřív to fungovalo tak, že byl třeba člověk, kde na oddělení, na jednom oddíle, kde bylo ubytovaných, já jsem byl ubytovaný na oddělení, kde bylo 124 lidí. A těch 124 lidí, všichni museli mít vyčištěné boty. No a byli lidi, kteří měli problém s penězma, měli problém s tabákem, měli problém s kouřením. No tak oni těm lidem čistili boty. A třeba tam byl nějaký Karel, který čistil každý den v noci boty třeba 30 lidem. Měl na chodbě narovnaný prostě v řadách boty a tam se prostě postával, pokuřoval a průběžně čistil boty. Potom byli lidi, kteří třeba chtěli si nějaký peníze trošku vydělat, tak uklízeli. Takže byla třeba ložnice, v té ložnici bylo ubytovaných 10-12 lidí, různě 6-8, ale většinou víc i než 12. A tam muselo být uklízeno. Jo? V té době za ty totality to chodilo tak, že bachaři chodili kontrolovat ten úklid, pořád se kontroloval úklid, pořád. Což má něco do sebe, já neříkám. Ono jako přece jenom je lepší, když je uklízeno, než když je tam fakt jako nechutný humus. Jo? To některý lidi jsou prostě opravdu, víte co, nebudu urážet tady ty čtyřnohý zvířata, to je urážka, kdybych je to řekl, co jsou ty lidi zač, a tak to prostě je. Takže zase byli vězni, kteří za ty peníze uklízeli. Takže oni třeba na měsíc řekli, já budu uklízet tu ložnici nebo tu celu velkou a celý měsíc prostě ráno, večer prostě vysmejčili, vytřeli, uklidili všechno, co mělo být. A každý ten vězeň, co tam bydlel, no tak tomu vězni dal třeba 5 korun. V té době to bylo hodně peněz, jako jo, takže ten vězeň si takto mohl prostě vydělat na to, aby měl na měsíc na kouření. Dneska to funguje všechno zase ještě jinak úplně, i tenkrát samozřejmě existovaly jako nechutnosti, ale dneska to je tak, že mnoho vězňů je zneužíváno tím způsobem, že chodějí a perou lidem třeba prádlo.
Jo, já, když mě nabídne někdo, nebo nabídnul tenkrát někdo, že mi bude prát ponožky, tak jsem říkal, jako promiň, ale já si svoje ponožky vyperu sám, s tím nemám problém. Ale jsou takový takzvaní rádoby králové, kteří samozřejmě jsou ve skutečnosti zoufalci, žádný králové to nejsou, ale dělá jim strašně dobře. Když prostě můžou někoho ještě víc ponížit nebo se tvářit, že ten někdo je vlastně na tom ještě hůř než oni, no a zneužívají ty koniny k tomu, že koniny prostě chodí jim vyměňovat prádlo, chodí jim pro jídlo, chodí jim políkat postele, jo, prostě konina přiběhne, je výměna velkého prádla, konina stáhne povlečení, doběhne, vymění prádlo, přinese, povleče postel, nachystá, přinese veškerý prádlo, co je potřeba, vymění ručníky, utěrky, oblečení jako takový. Jo, a konina tohle to všechno dělá. Konina, jak říkám, jezeň si pere ponožky, protože to jinak jako nejde, jak by jinak se dostal k ponožkám, že jo, čistým asi, tak. No a koniny perou ponožky, že jo. Koniny zařizují všechny možné věci kolem. A teď jde o to, kdo jako je takový, že mu to vyhovuje tyhle ty koniny využívat. Ono, když někdo, vidíte, že někdo nemá prostě nic a je závislý na kouření, tak s tím má obrovský problém. Takže koniny velice často prodávají jídlo, že jo? Oni dostanou k obědu dostanou, nevím, hrachovou kaši s párkem, no a mi ten párek prodej za žiletku. Abyste tomu rozuměli, žiletka je vlastně ubalená cigareta, ale ne v rozměru normální cigarety, co znáte, protože vězně hodně často balí z tabáku cigarety. To je velice častý, protože vlastně získají těch cigaret mnohem více. Ale aby ušetřili, tak nebalí normálně, říká se tomu kulatou. Kulatá znamená normální cigareta. Jo, když někdo, on jede v kulatejch, tak to znamená, že kouří Marlboro a kouří prostě normální cigára. Kdo nekouří normální cigára, tak kouří prostě tabák. A teď si balí, většina vězňů dneska už ani neumí balit, dřív vězni aspoň uměli balit v ruce, dneska vězni používají balíčky, takže každý dostane balíčku a tam prostě nasype a ubalí a tak dál. A ti, kteří opravdu šetří, protože z balíčky vyleze většinou teda kulatá cigareta prakticky, že? Ale ti, co šetří hodně, no tak dělají žiletky. To znamená, že oni vlastně z jedné normální cigarety udělají třeba tři cigarety nebo čtyři cigarety. Jo, to vám přijde až jako neuvěřitelný, ale oni udělají prostě tenouličký, takový opravdu tenounký cigárka, maličkatý, tenoučký a tomu se říká žiletky. No a ten, kdo má trochu tabáku, no tak ten tabák takhle směňuje s těma různýma koninama za jídlo. To, že dokážou lidi prodávat celý měsíc třeba jídlo, jo? Prodávají všechno, co toho člověka zajímá. Jo? Jestliže ten, kdo má nějaký majetek, to znamená má kouření, má kafe, má prostě nějaké peníze, no tak ten zneužije koninu na to, že si od něj koupí za směšnou částku jídlo na celý měsíc. A dělá se to tak, že prostě konina jí nakonec suchý chleba a ti hodní konině dají něco občas k jídlu. Ale tohleto fungovalo kdysi i za té totality. Tam byly prostě přídavky a prodávali se celý přídavky nebo celý jídla. Byli lidi, kteří byli tak zoufalí a prodali celou měsíční stravu. A čekali někde na nějaký zbytky, kde někdo něco nechal, nějaký zbyteček a z toho žili. Jako, prostě to tak bylo opravdu, to bylo smutné, ale tak to bylo. Já, když si vzpomenu, že jsem třeba na Mírově, na oddělení, jsem byl na pětce, odkud jsem utekl z toho 5. oddělení v roce 2000, no tak tam lidi dostávali normálně jídlo, ale ty porce byly tak malé, že oni měli pořád hlad a pořád, jako jestli Jirko nezbyl ti chleba, no a já třeba, když mě fakt bylo líto, no tak jsem šel a v té kantýně jsem koupil celý bochník chleba. A když jsem bochník chleba dal těmhle lidem, kteří měli hlad, no tak oni byli nadšení, oni byli vděční, oni prostě jako to nechápali, že jo, ty jsi hodnej, ty jsi nám dal jídlo. Jo, a to je fakt jako smutný. No ale pak jsou ti druzí, kteří zneužívají toho, že tihleti chudáci něco nemají, ale říkám chudáci v uvozovkách, jo, jestliže oni to profetují a oni to prohulí, no tak to je jejich problém, že jo, samozřejmě. A ti, co teda mají něco, no tak od nich kupují úplně všechno. Takže jestliže je jakýkoliv maso, jakýkoliv salám, jakákoliv uzenina, jsou jogurty, mléka a tak dále, jo, protože někdo má dietu
a má dietu, kde dostane každý den mléko. A zase vězni se tváří, že když cvičí, že musí teda to mléko mít, tak ho zase kupují od nich. A takhle to probíhá. Takže o koňování si myslím, že by to mohlo stačit. Myslím, že si umíte udělat všichni představu, co to tedy znamená. Jo? Takže ve vězení, koňování, dva výrazy. Jeden je to o transportu, o tom získávat prostředky z jedné cely do druhé cely, když tomu bachaři brání, když bachaři řeknou ne, my to neuděláme. Protože jsou bachaři, kteří jsou normální a jeden vězeň řekne, nemohl byste tamhle z té cely, oni by nám poslali kafe nebo čaj nebo cigarety. Bachař jde, otevře, řekne, vy jste jim něco chtěli poslat, bafne to, hodí to do cely. To je úplně v pohodě. Takové věci se taky dějí. Samozřejmě, že i mezi bachařema jsou normální chlapi, normální kluci a normální holky. Jo, samozřejmě, jo, nebudeme říkat, že ne. No ale když to nefunguje takhle, tak to koňování právě umožní, aby si lidi mezi sebou dokázali poslat různé věci. A pak je to druhé koňování a to je to zneužívání těch lidí, to je to posluhování, to je to opravdu taková ta ubohost, kdy jedni ti silnější a ti majetnější si myslí, že mohou zneužít ty, kteří jsou slabší a nebo nic nemají a jsou závislí a tak dál. Myslím si, že toto téma je vyčerpané, samozřejmě můžeme to zase ještě nějak rozvíjet do detailu, ale já myslím, že to je zbytečný. To, co jsem chtěl, aby z toho vyplynulo, to z toho vyplynulo. Přeji vám krásné dny, mějte se hezky. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.